nacházíme se na závodě v Petzvaldu na Malém Sedle. Je to závod v lovu kapru a amuru. Posádka je tady slušná. Ryby v průměrné váze zhruba 8 kg, maximální exempláře mají ke 20 kg, takže uvidíme, jestli se nám podaří něco zachytat. Chytá se 6 nejtěžších ryb, s tím, že je tam taková perlička, že první ryba se nedá přepisovat, takže bude hodně náročné si zvolit tu pravou, jestli vyčkávat, anebo vzít hned tu první. Uvidíme, jestli se nám něco zadaří hned ze startu. Co se týče strategie, tak zatím žádnou moc nemáme. Já jsem tady poprvé, radím se tady jednou chytal, ale jak se dívám na vodu, vidím z druhé strany převislé stromy, hodně vazek na posledních třech výsek, takže si myslím, že ryba se bude pohybovat kolem břehu. Jenom tomu se trošičku pevní ty montaže nabíká, protože stromy jsou dost velké. No, myslím si, že každý má hlavně nějakou strategii, takže první 24 hodin to necháme na každém, jak si k tomu postaví, pak dáme hlavy dohromady, uděláme poradu valičnou a budeme mít dál. Jdeme do toho. Ve plus V není, takže Evolution Fishing. Vidíte, jak to dojebeš, Lovádo. 9. No tak ty si na to úplně nadupáně, no. Ty už tam ani jít nemusíš. Rumíš. Jo, takže už tam. To je po nás, je to v tom sedmička a pětka. Sedm. Jo! Co bych řekl v místu, no. Kde jsme točili video, tak tam sedíme, takže si myslím, že to dáváme poradu samozřejmě, protože my když nedáme poradu, jsme nervózní a zbytečně ztracíme ryby, že nebudeme. Tak máme tu první rybu, uvidíme kolik navážíme, možná že ji i zapíšeme. Takže máme za sebou zhruba 24 hodin. Začátek byl vlažnější, ale povedlo se nám chytit první rybu, potom dochytat i 6 největších. Ráno, jak se Tomáš zbudil, tak začal chytat velké kapry, trošku jsme poskočili. To jsem nespal. Trošku jsme poskočili v tabulce nahoru a teďka se nám podařil další přepis, rybka, která čeká na zvažení. Takový krásný šupináč. Tak máme za sebou zhruba 26 hodin závodu. Naše strategie, jak jsme říkali na začátku, byla taková, že každý si pojede svoje. Radím svůj úkol splnil, chytil první rybu, chytil prvních 6 ryb. Já teď plním svoji úlohu, snažím se chytat ty větší ryby. Už jsme jich pár přepsali a tady je další. Synek se nás posune o kousek dál. Jo, je to už pátá ryba, kterou přepisujem, takže daří se a doufám, že to tak půjde dál. Tak máme za sebou půlku závodu a celkem bezpečně už jsme vyselektovali, co rybám chutná. Na hrubý zákrm používáme pelety Fish Amino. Na položenou potom do PVAčka dáváme mikropeletky. Na háčku jsme zjistili, že se jim nejvíc líbí ananasové plovky, které obalujeme v obalovacím těstě Bloody Berry. Zkoušíme i Monstra, ale Bloody Berry fičí víc. Někdy taky zkoušíme ze dna dipované koule, taky obalujeme. Někdy se to rozjede i na to. A na Method Feeder používáme kombinaci mikropeletek a pelet Monster Shrimp. A občas zkusíme Method Mix s tygřákem, ale víc funguje tady ta směs. Metod mixu Fish Amino, mikropeletek a pelet Monster Shrimp. Uvidíme, jestli budou ještě nějaké další poznatky, ale už ani nic jiného neskoušíme, protože tyto kombinace se nám opravdu osvědčily a celkem to funguje. Tak jak se říká, nejdůležitější je příprava. Příprava je strašně důležitá, protože když člověk urve a pak zbytečně ztrácí čas navazováním, to není moc z toho právě ořechové, takže si všechno chystáme dopředu. Tak Tomáš zrovna připravuje olůvka,
které jsou speciálně předělávána na to, aby odpadávala, když nám ryba zajede do křoví a lépe jsme ji mohli zdolat, takže netradiční způsob úpravy, který nám hodně pomáhá, aby jsme netratili ryby, když dohazujeme do křoví. Tak máme jednu hodinu, sluníčko svítí, ale ryby jsou pořád aktivní, bohužel body nám to nepřineslo, nepřepsali jsme, ale důležité je, že děláme záběry a že to jde. Tak Tomáško, co to chytáme? Co chytáme? Slunce chytáme. My totiž jsme si řekli, že chytneme všechny druhy ryb na tomto revíru. A co ty děti, že? Takže máme co? Máme slunce. Máme tady poslední ráno, zhruba 3 hodiny do konce. Hájíme těsné vedení, ale nevypadá to moc dobře, ryby se chytají, nám na sektor moc nejdou. Poslední krmení. Tomáško, nějaký vzkaz před posledníma 3 hodinkama? Musíme doufat, že něco přijde. Místo nám úplně utichlo, přes noc jsme udělali jenom pár malých kapříků. Musíme doufat, že přijde nějaký větší a pojistíme si to. Máme tady rovné 3 hodinky do konce závodu a Tomáškovi se podařil tady jeden krásný bubufánek. Nejmenší rybu jsme měli 6,80, takže bodíky připisujeme. Tomáško, pocity? Super. Myslím si, že kdyby jsem šel teď na EKG, tak jim to tam zhoří. Jo, myslím, že tady ta ryba nás trošku může uklidnit. Posunula nás zase o nějakých 5,5 kg dál, takže... Ale rozhodnu to, nic není, musíme bojovat, takže jdeme na to. Konečně napínáš, nebo já. Takže, první ryba na vodu, kapří 7,95, nebo už jim tyší. Tak, gratuluju. Gratuluju. Počkejte, posadujte, že vás udělám fotku. Já se... Takže to ryba na vodu, kapel 16.37, Evolution Fishing. Over, over, over.
Tak. Kapu! Kupé! Děkuju! Máte šťastně doleďte! A třeba někdy příště. Čau! To máš půjdi za Tak máme za sebou celý závod. Hodnocení, myslím si, že to bylo v pohodě. Takticky jsme udělali, co jsme chtěli. Měli jsme první rybu, měli jsme prvních 6, potom se podařila jedna největší. A mělo to trošku hořko-sladký konec, jestli tomu Tomáš ještě něco dodá. No, tak je to závod, vždycky to chce trošičku toho štěstíčka, takže nám to o pár chvíleček uteklo, kluci nás dohnali. Ale jinak si myslím, že je spokojenost, je jako super a prostě je to závod, je to sport. Je to tak. Tak to. Takže děkujeme za podporu a na příštích závodech se zase uvidíme. Ahoj. Ahoj. Ahoj.